Dobrý den, po více jak roce vás vítáme u meteorologických zpráv v rámci mezinárodního programu GLOW. Dnešními zprávami vás provází Adam a Tomáš. Na naší škole zase máme slavně vyjmenovaná meteorologická data, teploty vzduchu, atmosférický tlak, četnost a množství srážek a relativní vlhkost vzduchu. V našem zpravodajství začínáme lednem 2019. V květnu se zabýváme teprve lednovým zpravodajstvím z několika důvodů. Pravidelně měřit meteorologická data, zapsat je do databáze GLOW, přepsat je do formy k tvorbě grafů, naučit se tvořit vhodné grafy, napsat smysluplný zpravodajský text, kamerové zkoušky, sestříhat video, a to vše nám zabralo hodně času. Do celého procesu zasáhl citelně i odchod všech žáků, kteří se na GLOW podíleli 3 roky a zpravodajství v loňském roce rozjeli. Proto se potýkáme s různými potížemi. Pravidelnost rutinních činností, odpovědnost za úkol, měření ve vyučování a podobně. Postupně společně překonáváme a věříme, že většinu jsme pro letošní rok zdárně vyřešili. Bez dalších věcí se podíváme na teploty vzduchu, jaké byly v lednu v Otrokovicích na Baťově. Na grafu jsou zachycené teploty měřené při slunečním poledni a průměrné denní teploty v měsíci lednu. Sluneční poledne je doba, kdy je slunce ten den nejvýše na obloze. Tento čas se mění v dobu denní světla. V lednu bývalo kolem 12. hodiny. Lednové teploty se pohybovaly v širokém rozsahu od -5,1 stupně Celsia až po téměř 9 stupňů Celsia. Oranžové jsou znázorněny průměrné denní teploty, které jsou všechny nižší než teploty při slunečním poledni. Vypočítali jsme průměrnou měsíční teplotu na Baťově. -1,3 stupně Celsia. Možná jste si všimli, že v grafu začínáme až 4. lednem s výpadkem po 5. lednu. To jsme ještě řešili problematiku pravidelného měření. Proto je lednová průměrná teplota i její srovnání zkreslené. V dalších měsících již máme úplná data pro všechny dny. Nyní se podíváme na srážky, které jsou v současné době společně s denními teplotami ostře sledované nejen meteorologickými odborníky, zemědělci či majiteli studní, ale i širokou veřejností. Stejně jako u teplot jsou naše zimní údaje nekompletní. Chybí nám některá měření a navíc ještě neumíme měřit sněhové srážky. Srážky GLOW měříme v milimetrech. Sami možná znáte ze zpráv o počasí. O kolik jde vody, vám obvykle neřeknou. 1 mm srážek odpovídá 1 litru vody na 1 metr čtvereční. Jinak řečeno, 3 mm srážek znamená, že na každý metr čtvereční, kde pršilo, napadly 3 litry vody. Při pohledu na graf je vidět, že v námi sledovaném období pršelo celkem 11x. Celkově na Baťově napršelo 18 mm srážek, co odpovídá 8 desetinám litru vody na metr čtvereční, a to je hodně málo. Republikový průměr činil v lednu málo přes 61 mm. Pokud si pamatujete na lednové srážky v Otrokovicích, pak víte, že i kdybychom měli data z chybějících dnů, byli bychom srážkově hluboce pod průměrem. Podle našeho odhadu kolem 50%. Za celý meteorologický tým se ze základní školy Mánesova Otrokovice loučí Adam a Tomáš. Naschledanou.